tag, herzlich willkommen. Dobrý den. Je, vy jste Čech? My tady máme převážně německou klientelu. No a máte prosím něco k jídlu a pití? Samozřejmě, máme výbornou domácí kuchyni a skvělé pivečko. No tak super, a máte otevřeno? Samozřejmě, pojďte dál. Tak tady to má opravdu atmosféru. Stylová restaurace, bar, plně vybavená kuchyně a v patře apartmány. Vítejte v nově vybudovaném rodinném domě, který je určen pro budoucího majitele či provozovatele. Dispozice 3KK s obytnou galerií volně navazuje na stávající restauraci s penzionem. Věříme, že vás tato jedinečná nemovitost zaujala. Nechte se zavést zlatou uličkou Lužických hor na prohlídku. Těšíme se na vás!